Je 8:30 ráno, 18. leden roku 2012. V okrajové části Týniště nad Orlicí právě začíná nový den a starší muž míří k domku své sousedky, téměř hluché staré paní, která se zotavuje z náročné operace. Večer předtím jí nabídl, že jí přiveze nákup a chce se ujistit, co potřebuje. U branky ho ale zarazí rozbité okno do ložnice. A protože na jeho volání sousedka neodpovídá, neváhá a vstoupí dovnitř. Stará paní se totiž přesně před měsícem stala obětí loupežného přepadení a fakt, že si v těchto dnech opět přinesla z pošty důchod, jeho obavy jen posílí. Viděl, že na zemi v ložnici leží klíč od skříně, takže tu skříň odemkl a vlastně k nohám mu z té skříně vypadlo tělo zemřelé. Bylo evidentní, že tam v tom bude cizí zavinění, paní byla zamčená ve skříni. Bohužel pro ní ta skříň byla, jak to většinou důchodci mají, plná nějakých různých starých oblečení a byla to opravdu ta prvorepubliková skříň, opravdu poctivá, tak tam neměla dostatek vzduchu a de facto vlastně se tam udusila. Michal Hynek, vyšetřovatel krajského ředitelství policie Královéhradeckého kraje a jeho kolega kriminalista Karel Tuček vzpomínají na případ, který v lednu roku 2012 začal v Týništi nad Orlicí, jako na případ plný obratů, překvapení a náročné operativní práce v terénu. Michal Hynek si první okamžiky pátrání po vrahovi bezbrané staré paní dokonce připomíná tak trochu jako začátek oblíbených detektivek severských autorů. Jenže tento skutečný případ je v mnohém, bohužel, dokonce předčil. A i tady šlo o lásku, pomstu a nakonec i o nenávist. Bylo to 18. ledna, byl to takový typický zimní počasí tady v České republice, to znamená poměrně tak nějak sichravo, zbytky sněhu. A co mě zaujalo, že ten dům byl vlastně poslední v ulici, dá se říct takový rohový, a vlastně ze dvou stran toho pozemku byl už les. Bylo to docela ideální místo pro páchání trestné činnosti. Spolu s krajskou kriminálkou tehdy na místo dorazil i soudní lékař Petr Hejna, aby prošetřil a stanovil možnou příčinu smrti ženy. Tělo mrtvé asi 80leté ženy ležící na zádech na zemi v druhotné poloze po výjmutí těla ze skříně. V průběhu ohledání sice soudní lékař nenalezl na těle ženy žádné stopy násilí. Spolu s kriminalisty ale vyslovil domněnku, že se mohla udusit ve skříni, ze které se nemohla dostat ven. Později to provedená pitva skutečně potvrdila. K tomu činu došlo asi okolo 6. ráno. Podle znalce, podle soudního lékaře, k její smrti, myslím, došlo mezi 7 a 8 hodinou raní. Čili ona skutečně několik desítek minut tam o ten život asi bojovala. Tahle babička byla přepadená už podruhý. A v tu chvíli pro nás vlastně ten případ nabyl ještě větší vážnosti. My jsme jednoznačně pracovali s verzí, že to je ten samý. Ono se to sice říká, ale není to úplně pravda. Je víc takových případů, který z naší kriminalistické praxe máme, že se pachatelé vracejí nejenom dvakrát, někdy třikrát, čtyřikrát. Tím prvotním ohledáním jsme zjistili, že je rozbité okénko do sklepa, že někdo se nacházel ve sklepních prostorech, ale zároveň jsme při ohledání zjistili, že jsou zamčené dveře mezi sklepem a přízemím. Pak jsme zjistili, že někdo se pokoušel rozbít vstupní dveře do domu. A ve finále, podle nás, podle té vyšetřovací verze, prostě když se mu to nedařilo jinými způsoby, tak se do domu dostal oknem do ložnice, které kompletně vysklil a vlastně vstoupil do té ložnice nebo skočil té poškozené zřejmě rovnou, buď k posteli nebo do postele. Zatímco tým kriminálky se specialisty v rodinném domku zajišťuje stopy, operativa už pátrá ve městě, u sousedů a mezi příbuznými ženy. Podezření, že půjde o někoho místního, umocňoval fakt, že lupič šel pro peníze najisto a také opakovaná, dosud neobjasněná přepadení čerpací stanice v Týništi. Po pár dnech intenzivního šetření ale kriminalisté stále neměli žádného konkrétního podezřelého. Během prvního týdne tuším, jsme úplně přehodnotili ten náš způsob toho šetření a začali jsme, jak se říká, trošku šlapat na paty místní galerce, to znamená, že jsme je postupně vytahovali, všechny se ptali a tak jsme jim se snažili trošku znepříjemnit život. Spolíhali jsme na to, že oni budou chtít se zbavit tohle z toho nepříjemného chování policie a že třeba z nich vypadne nějaká informace.
Díky této taktice získal operativec Karel Tuček důležité informace už mnohokrát. A pro tým vyšetřovatele Michala Hinka se všechno změnilo, když v jejich síti uvízl nevyrovnaný mladík s kriminální minulostí. Tomu nakonec povolili nervy a kriminalisty nasměroval na kumpána, kterého znal jen křestním jménem. V den té loupeže seděl někde v hospodě a kolegové z obvodního oddělení, když přišli do hospody, chtěli vědět totožnost, doklady a podobně, tak si ho vybrali jako prvního. A právě ta možná nějaká uražená ješitnost tam zahrála na strunu toho, že nám řekl před 4 dněma, mě tam kolegové obtěžovali a přitom se mnou v hospodě byl ten dotyčný, ten Michal. A teď nám začal popisovat, jak člověk, který je vždycky bez peněz, konkrétně tenhle ten v tomto případě platil za ty kumpány v hospodě. A hlavně nám popsal to, že podobná situace se stala už před měsícem, kdy ten Michal opět disponoval penězi a že tenkrát v tu dobu běžela po té ještě informace, že došlo k přepadení nějaké paní. V tu chvíli měl kriminalistický tým Michala Hinka svého podezřelého a operativa rozjela pátrání novým směrem. Ukázalo se, že Michal Semanský žije v Týništi u své přítelkyně, jejíž malou dceru si velmi oblíbil a dokonce i osvojil. Podle svědectví místních jde o jednoduchého, ale hodného člověka, který je ale v opilosti nevyzpytatelný. Vzhledem k jeho robustní postavě a podezření z vraždy se kriminalisté rozhodli neponechat nic náhodě a v okamžiku, kdy měli dostatek důkazů, došli si pro Semanského se zásahovou jednotkou. Její člen, René Pech, byl v den zatčení 24. ledna 2012 jedním z jejich členů. Byl nám označený jako nebezpečný pachatel, jako pachatel činu vraždy. Po výzvě nám otevřela dveře paní, ta jeho přítelkyně, a pak se šlo razantním postupem hlučně vlastně dovnitř a obsadil se celý ten prostor a dotyčný se zatkl. Překvapený Michal Semanský nekladl žádný odpor a už během eskorty na rychnovské oddělení policie se v autě v přítomnosti zásahové jednotky a členů kriminalistického týmu k loupežnému přepadení seniorky přiznal. Tak já, když jsem ho poprvé viděl, tak to byl takovej nějaký, jak bych to nazval, zastydlej rocker. Mně přišel takový odrbaný džízce, takový typ prostě kluka z vesnice, sedlácký typ, to se pak později ukázalo i při těch prověrkách na místě, že on disponoval obrovskou silou, ač na to vůbec jako nevypadal. Jakože by člověk do něj řekl na první pohled, by mu z očí koukala nějaká trestní minulost, to, že to je vyloženě nějaký grázlům, to rozhodně ne. O to víc šokující se brzy měly ukázat zločiny, které měl kriminalistický tým Michala Hinka odhalit. Při prvním oficiálním výslechu na rychnovské kriminálce Semanský svoje přiznání nejenže zopakoval, ale potvrdil i celou vyšetřovací verzi kriminalistů. To, jak si starou paní vyhlédl, způsob vloupání do domu i fakt, že ji po celou dobu ohrožoval nožem. Přiznal prosincový útok i svůj lednový návrat pro její další důchod a ukázal, kam později odhodil nůž, kuklu a další věci. Popíral ale jakoukoliv vinu na smrti staré paní. Byl si prý jistý, že ji ve skříni někdo najde a osvobodí. To, jak Semanský tehdy vypovídal, si vyšetřovatel Michal Hinek připomíná ve spisu. Tady popisuje třeba, jakým způsobem paní dostala do té skříně. To je samozřejmě taková emotivnější část výslechu, kde on říká neustále, říkala, že nechce ve skříni zavřít, tedy doslova mě cucala dvakrát, řekla, nezavírejte mě. Já jsem jí na to ovšem nic neříkal. Svojí rukou jsem její levou nohu nacpal zpět do skříně. Jo? Protože ona se snažila samozřejmě v té skříně nějakým způsobem bojovat, snažila se z toho dostat. Na dotaz vyšetřující uvádím, že vím o tom, že pokud je osoba zavřena ve skříni a vydýchá si vzduch, tak zemře. Paní státní zástupkyně mě pak přesvědčila o tom svým názoru, že pokud seniorku v takhle špatném stavu někdo zavře do skříně na okraji obce, kde nikdo jiný nebydlí, takže mohl minimálně předpokládat, že zemřít může, takže tam viděla jako takzvanou vraždu v nepřímém úmyslu. Státní zástupkyně Lenka Faltusová se zúčastnila jak výslechu, tak prověrky výpovědi na místě činu a byla přesvědčená, že Semanský nakonec zabíjet chtěl.
On dobře věděl, protože vedle nedaleko žil dlouho se svou předchozí přítelkyní, tak on věděl, že paní poškozená žije v domě sama. Takže vlastně ten úmysl původní, to znamená získat ty peníze, se změnil v úmysl jí zabít. Protože jí strčil do té skříně, mohl předpokládat, že jí je k 80 letům, že je to drobná stará seniorka, která si tu pomoc nepřivolá. To znamená, že mohl předpokládat, že dojde k její smrti. Takže jsem tehdy jim říkala, rozdělte ten útok na dva útoky. První je část loupežná, tam to poté, co on získá ty peníze. Ukončíme ten výrok toho usnesení o zahájení a pak začneme tím, že ji chytil za ruce, strčil ji do té skříně, zamkl ji v té skříni a tam se ten úmysl změnil a tam už to bude vražda. Michal Semanský byl ve vyšetřovací vazbě a kriminalisté shromažďovali další důkazy v jeho okolí. Vyptávali se mezi známými i jeho nejbližšími a téměř souběžně zjistili, že jeden strýc Michala Semanského je veden jako pohřešovaný a druhý zemřel za nevyjasněných okolností při požáru. Právě k tomuto strýčkovi z Olomoucka navíc zjistili, že ve stejný den, kdy zemřel, přišel Michal Semanský domů ke své družce s 90 000 korunami. Operativec Karel Tuček vzpomíná, že tehdy je při výslechu zaujalo, jak se Semanský přehnaně bránil obvinění. Na to jsme se zeptali vlastně na toho svého strýčka Sudkova a tam opět nás ujišťoval, ale opravdu, jestli s tím má něco společného. A on nám řekl, ale opravdu, chlapi, ne, já s tím opravdu nic společného nemám. Takže jsme se nějakým způsobem dopracovali po nějakých půl hodině plus minus k tomu, že se nám teda doznal i k tomu strýčkovi. Strýce na Olomoucku Semanský zabil v září roku 2009 a jeho vraždu se pak snažil zamaskovat požárem v domě. Ze skrýše, o které věděl z předchozích návštěv, ukradl 90 000, aby se mohl postarat o osvojenou holčičku. On miloval svoji dceru, kterou si vzal za svou, své tehdejší přítelkyně. A vlastně ty peníze, které získával tou trestnou činností, byly proto, aby ta dcera byla spokojená. To byla druhá tvář Michala Semanského. Ale přestože mu od dětství pro jeho světlé, kudrnaté vlasy přezdívali anděl, ke strýci ze Sudkova zřejmě necítil nic. Lenka Faltusová i s týmem kriminalistů v čele s Michalem Hinkem hned 3 dny po jeho přiznání odvezli Semanského do Sudkova na Olomoucku k provedení prověrky výpovědi. On si ukradl kolo a, jak říkám, vydal se na cestu týniště Sudkov, což je prostě u Zábřehu na Moravě. Kdo tu oblast zná, tak ví, že je potřeba překonat tam trošku takový kopečky na pomezí Čech a Moravy. Takže on na nějakým odcizeným kole, který nebylo úplně asi ve formě, oblečen v takovém oděvu, v kterým podle mě se musel potit šíleným způsobem, tak vyrazil na trasu, která měla řádově okolo 90 km a poměrně velký převýšení. Vyrazil někdy v ranních hodinách a poměrně dost zničený, tam dorazil někdy ve 3 hodiny odpoledne. Tvrdil, a to je samozřejmě neuvěřitelný, je, že nějakým způsobem požádal strýčka svého, ke kterému jezdil v dětství na prázdniny, o půjčku. No, strýc ho odmítl. Co on na to teda? Že dám půjčení. Tak jsem se s ním chvíli dohadoval, napil jsem si kafe. A ještě jsem se jednou pokusil s ním, že půjčil, řekl, že ne, a že mám jako odejít. Takže chtěl, ať odejde, dál tu návštěvu nechtěl protahovat nějak, jo? Ne. Takže co bylo dál? No, tak já jsem se zvedl, ještě jsme se tady hádali. Šli jste tudy, dobře, strýc šel za vámi, dobře, takže jste se dostali zpátky do chodby, jo? Tam se Semanský otočil a strýce ve vzteku udeřil pěstí, až upadl na záda. Semanský si sedl na jeho hruď a oběma rukama ho začal škrtit. Jak dlouho to trvalo asi? No, tak 10-15 minut. 10-15 minut jste tady na strýci takhle seděl a tímto způsobem, jak říkáte, z toho škrtil? Ano. Ano? Ano. Co bylo potom teda? Tak jste nás přestal hýbat úplně. Tak jsem zkusil, jestli takhle nerýchá. Poslal jsem si tep, tady rukou. Nejel žádný zámky života. Takže strýc postupně přestal teda jakékoliv pohyby provádět, jo? Ano. Načež vy jste teda
pod nos jste mu dal hřbet své ruky, ano. Nedýchal, to jste cítil, ano, že tam není ještě tep. Tep na ruce jste mu zkoušel, jo? A nic. Ne. Mhm. Vrah Semanský po schodech vyběhl do prvního patra a v koupelně pod umyvadlem sáhl po ukryté plechové krabičce. Tady jsem vzal peníze. Dá se říct, že teda jste šel na jisto, věděl jste, kde ty peníze budou? Jak jste to věděl, pane Bíden? Já jsem tady byl za Stredou v létě 2008, tak Streda ukazovali mám peníze. V létě 2008 nebo v létě 2009? 2008. Čili rok před činem. Vám strýc ukazoval, kde má peníze, jo? Já jsem tady byl na doma. Po vraždě si Semanský přivolal taxi a vrátil se domů. Později taxikář vypověděl, že si na něj pamatuje, protože za jízdu platil téměř 2 500 a navíc mu nechal jen 3 koruny. Potom, co Michal Semanský popsal, jak zavraždil svého strýce na Moravě, rozhodli se kriminalisté cestou domů připravit půdu pro další jeho možné přiznání. Druhý strýc Semanského zmizel, když si jako každý měsíc jel z Prahy vybrat důchod do Lípy nad Orlicí. Pravidelně tam přespával na zanedbaném statku, kde tehdy žil Michal s matkou a nevlastním otcem. Vědělo se, že strýc z Prahy v únoru roku 2011 skutečně odjel, ale o jeho dalším osudu neměl nikdo tušení. Michal ale svůj podíl na strýcově zmizení zatím rozhodně popíral. My jsme se začali přemístovat zpět do Hradce Králové a vlastně pod tím číslem jednacím toho spisu pražského jsme začali se Semanským hovořit o tom zmizelým strýčkovi. To si myslím, že byl v jednu chvíli, když už jsme viděli, že se začíná lámat, tak nastal takový docela pěkný koncert. Jak chudák maminka, co asi bude dělat, až my přijedeme na ten pozemek k ním, budeme tam všude bagrovat, hledat, kopat. A nějakým způsobem jsme ho neustále takhle načínali, ať nám radši ukáže, kde to tělo je, že víme, že s tím má něco společného. Taktika kriminalistů padla na úrodnou půdu. Trvalo jen několik desítek minut, než Semanský kapituloval a přiznal i tuto vraždu. Ještě ten den odpoledne přijíždí celý kriminalistický tým na statek do Lípy nad Orlicí, aby vyzvedli tělo strýce, kterého tu Michal Semanský před rokem zavraždil a ukryl. 18 hodin 22 minut po odkrytí dvoudílné betonové svrchní desky studny konstatujeme již samotným pohledem, že ve studni se nachází tělo, lidské tělo ve značném stádiu rozkladu. V noci při teplotách dosahujících k minus 20 stupňům se kriminalisté rozhodli vyzvednout tělo zavražděného strýce. Kromě hasičů ke spolupráci i tentokrát přizvali zásahovou jednotku a Reného Pecha se specializací pyrotechnik a potapěč. Policejní potapěč v dnešní době je vycvičen k ohledání místa činu, k fotodokumentaci a k věcem následným kolem tohohle z toho šetření. Při odkrytí té studny, kterou už odkryli kriminalisti, bylo vidět torzo lidského těla, vlastně dá se říct na vodní hladině, která byla asi zhruba 4 metry, jo, 4,5 metru od okraje té studny jako hloubka a bylo tam vidět to tělo, jak leží na hladině. Když se ale René Pech spustil do studny, připevnil tělo lany a s týmem hasičů a kriminálky se snažili ho vyzvednout, začaly se ostatky rozpadat. Vyproštění se v tu chvíli muselo přerušit a celý tým hledal jiné řešení. Soudní patolog přišel s nápadem, že to necháme uvázaný, budeme to zvedat pomalu a hasiči nám doplnějí tu studnu vlastně vodou z cisterny, a který se nám to takhle zvedne, aby jsme to prostě tělo nepoškodili. Potřebujeme to táhnout spíš nahoru. Ale netáhejte ho. Jako první, dobrý takhle. Voda, stop! A to zkusíme, my ho zkusíme. Pokud jsi to mnoho. Tělo po vytažení ze studniční skruže jeví v celém rozsahu známky pokročilé hniloby. Tak jsme to tělo vlastně dostali úplně k okraji a potom jsme ho přenesli opatrně na položenou plachtu, kde potom jsme ho předávali k dalším úkonům.
Následující den se kriminalistický tým i s obviněným Michalem Semanským opět schází na dvoře domu v Lípě nad Orlicí. Semanský při podrobné rekonstrukci okolností, za jakých zavraždil svého strýce, vypovídá stejně jako k předchozí rekonstrukci v Sutkově. Otevřeně, ale potichu a heslovitě. Bylo prý přibližně 30 minut před půlnocí, když se s přicházejícím strýcem, vedoucím kolo se dvěma taškami, potkal na dvoře. Strýc se na něj rozkřikl, že mu krade věci a že na něj hned druhý den podá trestní oznámení. V souvislosti s policií trestní oznámení, tyhle ty věci, to padlo tady, nebo to padlo až později někde dál? Jo, to padlo tady vlastně. A co teda říkal přesně? Že podá trestní oznámení. Že na vás podá trestní oznámení druhý den. Ano, ano. Jo? Zašel dovnitř, nebo kdy jste se za ním vydal? Když byl u dveří. Když byl u dveří, takže poškozený dochází ke dveřím. Tak. A když je teda u dveří, tak vy jste se vydal za ním, jo? S jakým úmyslem? Jo, usmrtím. Takže tady z toho místa už jste vycházel za ním s úmyslem tím, že poškozeného usmrtíte. Z pokračování prověrky výpovědi vyplyne, že se rozčilený Semanský v náhlém hnutí mysli vydal za strýcem do chléva, kde měl své věci a kde také přespával. U vrat popadl provaz, který tu ležel, vešel dovnitř a dohnal strýce, který si u postele právě odkládal kolo. Policejní rekonstrukce uvnitř chléva pokračovala ve stísněném prostoru plném nahromaděných věcí a vyšetřovatel Michal Hynek do protokolu opět opakoval každou hůře srozumitelnou odpověď Semanského. Ten přesně popsal, jak svého strýce usmrtil. Takže poškozený tady vykonával nějaký ty činnosti, jednu tašku si udložil u motocyklu, jednu tady za rohem. Tak nám popište tu fázi, kdy teda jste poškozeného napadl. A po jaký době asi od vstupu sem do těchto prostor? Šel pomalu k posteli potom, co odložil kolo, potom, co měl odložený tašky. Vy jste vyšel, dá se říct, z toho svého ukrytu? Já poprosím figuranta, jestli by trošku couvnul k tomu umyvadlu, jako značil obměný, tak. No, jsem šel rychlým krokem. Rychlým krokem jste teda k němu přistoupil. On k vám byl v té době v poloze zády. Ještě udělal předu. Takže v této pozici, v podstatě, když teda poškozený přicházel k posteli, byl u kraje postele, jste ho napadl zezadu tímto způsobem. Přehodil jste mu pro vás okolo krku. Takhle jste ho dal k sobě. Takhle jste ho dal k sobě. Jak na to reagoval poškozený? Spodu na záru. Čili tímhle tahem vzad jste ho vlastně skácel vzad. Jak moc jste táhnul proti sobě ty konce provazů? Silně. Silně. Co dělal poškozený? Se bránil rukama. Bránil se rukama? Jak se bránil rukama? No, chtěl vodil. Čili snažil se ty ruce vám roztrhnout? Jak to dlouho celé trvalo? No, celých 10 minut. Asi 10 minut. Asi. Po 10 minutách, co teda? Jsem vstal. Proč jste vstal, pane obviněný? Hýbal se poškozený? Já, už se nehýbal. Mrtvého strýce Semanský svlékl a ukryl pod vrstvou peřin v jeho posteli ve chlévě. Když kriminalistům při rekonstrukci ukazoval, kam oblečení odložil, ukázalo se, že bunda, kalhoty i svetr stále leží na židli, kam je vrah před rokem po vraždě položil. Druhý den se Michal Semanský rozhodl, co udělá s mrtvým strýcem. Večer počkal, až zhasnou po uliční lampy a o 11:30 se s kolečkem pro tělo vypravil. Vyšetřovatel Michal Hynek se na statek do Lípy nad Orlicí vrátil po letech a připomíná si události oné noci z 20. na 21. února roku 2011. Tak teď jsme minuli stodolu. Tady asi bývalo nějaké kolečko. A on na tom vezl toho zavražděného strýce? Ano, vezl ho přímo na kolečku běžném, prostě zahradním, tak jako ho zná každý ze své zahrádky. A tady musel tady tudy jet někudy a on se dostal až na cestu? On jel z toho zadního traktu, z toho dvoru, od té stodoly, to znamená pak jel pod okny, kde vlastně spala v tu dobu maminka s nevlastním otcem, objel vlastně celý dům a zase z druhé strany domu přijel k té studni, kterou si pak teda otevřel a ještě předtím si teda vzal tu tašku, tamhle u brány si nacpal do tašky kamení, tu tašku mu přivázal okolo pasu a i s tou taškou osvrhnul do té studny.
Světlem baterky se pak ujistil, že se tělo potopilo pod hladinu a odešel spát. Já si myslím, že samotný průběh toho činu je zdokumentován, ukrytí těla rovněž. Pane obviněný, vy sám k tomu chcete něco dodat k průběhu prověrky na místě? To moc lituju. Že moc litujete svého jednání. Dobře. Když znalci zpracovali znalecký posudek na Michala Semanského, tak vlastně dospěli k závěru, že on není agresivní člověk. Přestože spáchal 3 vraždy a 2 loupeže, že on vlastně je vstřícný, pokud jsou plněny jeho základní životní funkce, to znamená, pokud je naplňován finančně, má dost jídla, je takový spokojený, nikdo mu neútočí jako na to, co má on rád, tak on nikdy nebude agresivní. On byl slušný člověk do té doby, než potřeboval uspokojit svoji potřebu peněz. Já tam konkrétně u Michala Semanského vnímám spoustu takových těch, dá se říct, až vtipných momentů. Vy teda ta cesta tím kolem k páchání ty trestné činnosti, vy ta cesta tím taxíkem zpátky, to, že by s náma chtěl jít na pivo. A taková hláška, která nám utkvěla v paměti a říkáme si do dneška v podstatě v rámci naší kriminálky a pod tímhle heslem si všichni vždycky vybavíme Semanského. On pak, když doznal všechno, tak pak se sám začal podívat nad sebou, kroutil hlavou a říkal 36 let nic, ve smyslu, že nebyl trestaný. A pak takováhle ptákovina. Což nás jako neskutečně jakoby rozhodilo v tom, že on 3 usmrcený lidi dokáže označit za ptákovinu. On byl opravdu až cynický a jak říkám, z jeho pohledu a z jeho povahy viděl akorát sebe a ještě tu svoji rodinu a byl schopný, a opravdu to potvrdil, byl schopný jít přes mrtvoly. Ještě bych tam sunul takovou jednu, když jsme potom dělali na jiných případech, tak jsme tam měli jiný podezřelý, který s ním sdíleli celý na vazební věznici, tak mezi vězněma se říkalo, že Michal Semanský asi brzo bude propuštěn, protože už nemá žádného příbuzného. Tomu, jak se stavěl vlastně k těm svým vyhlídkám, na dotaz, jak si myslí, že bude trestán, říká zcela klidně, bez emocí, no do životí. To se také po několika měsíčním přípravném řízení skutečně naplnilo. Za 3 vraždy a 2 následné loupeže byl Michal Semanský v listopadu roku 2012 krajským a poté i odvolacím soudem odsouzen k trestu doživotí. Protože ale nemá takzvané stížené doživotí, může si po 20 letech odsezených ve vězení požádat o podmínečné propuštění. Tyhle ty věci, které jsou páchány na seniorech, vždycky na člověku zanechají nějakou stopu v tom, že si říkám, jak je možné, že ty pachatelé se takhle dokážou brutálně chovat k takhle starším lidem, seniorům, být takový bezcitný. Vždycky říkáme, že máme pocit, že by seniori měli být chráněni tím zákonem trošku víc, třeba jako děti jsou, protože samozřejmě jsou to lidi mnohokrát už nějakým způsobem bezmocný. A ty pachatelé se k něm chovají někdy brutálně, úplně bezdůvodně. Oni by ty peníze mohli získat, stačilo by nějaký, když to řeknu, když už teda páchají trestnou činnost a chovají se takhle, tak někdy používají nadbytečně moc brutality, násilí. Určitě i za daleko menšího by násilí získali to, co chtějí a nemuseli by někoho poškodit na životě nebo na zdraví.